borce. Všechno viděl, všude byl, všechno slyšel, všechno řekl, Čechy byl osvobodil. A bore Čech. Jasný zrak, jiskra v oku, rychlý uzly mozkový, čímže dneska osilní jako dneska osloví. Opět 100%, jasný fávo salonu a betlu super bojovník. Všude viděl, všude díl, všude líp. Já snad mám dost sil, bych ho zbrojil. Páč von, vteřinu a vteřiny, minutu po minutě, hodinu od hodiny. Ta frajak dává krutě, kecá ti do života víc než bys řek. Je to borec, Čech, jo. A bore Čech, a bore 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 Čech, jo. A bore